Spartu v závěrečném letošním utkání na Letné čekalo malé pražské derby proti Bohemians, kteří v posledních měřeních sil s těžkými soupeři moc nezářili. Trenér domácích Pavel Vrba vsadil na sestavu s jedinou změnou oproti zápasu s Brøndby. Filipa Součka nahradil Bořek Dočkal. A už od začátku měli Spartané navrch a tvořili si jednu šanci za druhou. Hlavička Davida Pavelky po centru Tomáše Víznera zamířila nad bránu. Pak Lukáš Hrastín vyrazil po levé straně a nakonec krásným obloučkem vyzval Jakuba Peška do velké šance. Patrik Legiang byl pozorný. Krátce na to si Lukáš Hrastín famózně zpracoval přenesení hry z pravé strany a dělovkou prověřil Legianga. Hned potom zkoušel obstřel pravačkou, který zamířil těsně nad bránu. V 11. minutě aktivní Hrastín namazal reprezentačnímu kolegovi Davidu Hanskovi a jeho ránu srazil Josef Jindřišek mimo tři tyče. Po čtvrt hodině hry to Sparta zkusila osvědčenou cestou. Tomáš Vízner přenesl hru na levou stranu. David Hansku si zasekl, našel před prázdnou bránou volného Matěje Půlkraba a ten měl triviální práci. 1-0 pro domácí. Letenští ale znovu prokázali, že mají poměrně velké problémy s obranou po právě vstřelených gólech. Potrestat je mohl neobsazený Martin Nový, který pálil z hranice vápna nad bránu. Pak vyrazil po pravé straně Jakub Pešek, který nachystal střelu Tomáši Víznerovi a ten pálil nad břevno. Po půl hodině hry měli hosté 100% šanci. Martin Nový po centru Daniela Köstla hlavičkoval do břevna. Hosté se dostávali do dobrých ofenzivních výpadů. Při jednom z nich David Puškáč hledal Jana Chramostu, ale před ním výborně zasáhl Filip Panák. V obraně ale Bohemians totálně hořeli, což se projevilo hlavně ke konci poločasu. David Pavelka vybojoval míč na Petru Hronkovi, Adam Hložek potáhl balon do otevřené obrany, Matěj Půlkrabovi stačil banální a ani ne úplně rychlý náběh a s přehledem zvýšil na 2-0. Krátce na to odrazil Daniel Köstl míč do cesty Bořku Dočkalovi, který vyrazil s balonem dopředu a hezky ho prostrčil na Jakuba Peška. Adam Hložek nachystal Matěji Půlkrabovi střeleckou pozici a rána propadla Patriku Legiangovi pod rukama. 3-0 a zkompletovaný hat-trick pro spartianského forwarda ve formě. A to nebylo všechno. Bořek Dočkal odcentroval ze standardky, Jakub Pešek vrátil na Davida Pavelku a ten perfektním koníčkem procpal míč za Legianga. 4-0. Krátce po přestávce se Klokani dostávali do dalších velkých šancí. Vojtěch Novák krásnou kolmicí vyhledal Jana Chramostu, ale ten ve 100% příležitosti minul, navíc už byl v offsideu. Pak si oba hráče role vyměnili. Jan Chramosta našel Vojtěcha Nováka, který nabídnutou možnost proměnil, jenže finální přihrávce předcházela situace, ve které byl Chramosta znovu v postavení mimo hru. A tak se na druhé straně prosadil Lukáš Hrastín zleva, nachystal střeleckou pozici Davidu Hanskovi k penaltovému puntíku a spartianský levý bek nekompromisně a přesně dokonal bůra. 5-0. Do konce utkání už se hrálo v poměrně ležerním tempu. Navýšit náskok mohl ještě Adam Hložek skvěle utaženou ranou, jenže těsně netrefil bránu. Pak se uvolnil střídající Adam Karabec a hezky vyhledal Bořka Dočkala, který pálil nad břevno. Pěknou ránu vyslal taky Filip Souček z voleje po odraženém centru ze strany Tomáše Víznera. V závěru dostal Martin Vítík míč před bránu od Martina Minčeva, ale Patrik Legiang stačil vyběhnout. V nastavení tak aspoň korigoval skóre čestným zásahem Roman Květ po parádní narážičce a dělovce z voleje. Konečné skóre tak bylo 5-1 a Bohemians přezimují ve skupině o záchranu.